s Dreamweb. Já to pak dořeknu. Co ty tady nemáš posranou prdel? A vy si ho mokule jak tobě. Jsou. Tak kamarádi, věřím tomu, že už pomalu a jistě budeme fungovat. Ty pičo, co to je no connect to retry, please, co? Peace? Jo, mobilní data nejsou zaplý. Aha, a teď se mi zapl, mě píše mobil nějaký please, nebo co? Po mě to chce, abych... Počkej. Proč to po mě chce, abych se registroval? Vždyť už jsem přesto streamoval, ty vole. Takže to neumíš. Ale hovno. Bezhovno. Ale hovno. Bezhovno. Hovno prde litrnice. Ty neriskuj. Neriskuj, jo. Můžete asi poznat, že vedle mě je nějaká frajerka, jako si tady hraje. Používáte technologie. Fuj. Tak jo, kamarádi, já vás tady vítám u dalšího večerního nočního herního livestreamu. Vítám vás, co nyní koukáte naživo na Twitchi, tak vítám i vás, co koukáte ze záznamu na mrtvo na piči. Teda ze záznamu na YouTube. OK, kamarádi. A my, co to do prdele? Jaký perza, pičo, dodavatele třetích stran? Ještě do hajzlu, tak vítejte v chatroomu, to jsem chtěl. Tak, jak můžete vidět, tak Ubisoft jde opět nějaký slevové bomby, 33%, takže dáme nasrat a zapneme pomalu hru. Kamarádi, máme nahráno už bez půl hodiny 55 hodin, to si myslím, že úplně i ty, jakože brutus. Tak, tady můžete vidět babkovou prdel se štenclem. Ano, teď si čuchá ke štenclovi. V pořádku. Tak, babková řiť je, myslím si, že dobrý, je pěkně jako... Čitelná. Kulturní vložka. To byl takový kulturní tampon, kamarádi, toho si nevšimejte, mám tady vedle sebe čtyři čivapčiči a jednoho bertikosaura tady pochrapkujícího, kterého určitě uslyšíme jako zvukovou kulisu. Tak či onak ještě jednou vás tady všechny vítám, Káťo, Kapožabo, zdravím tě. No a my se opět vrhneme na řeckou spanilou jízdu. Budeme, už já nevím kolikátej, to je livestream hry Assassin's Creed. 25., 6., 28., 30. Každopádně počítám tedy, že fungujeme, že mě vidíte a slyšíte a pokud ano, tak vás ještě jednou vítám. Vás naživo na Twitchi i vás na mrtvo na YouTube. Tak, chvilku si zapaříme, zkusíme kousek opět postoupit v Gamese. Musím říct, že na to, že už tady mám fakt jako nahráno hodně a pomalu si troufnu, že se blížíme jako tak nějak, i když my v hlavní dělnice ještě nejsme až tak úplně extra daleko, tak jako věřím tomu, že mě ta hra bude bavit až do konce, což jako fakt je super, na to, že už máme nahráno 55 hodin, tak jako furt mě to baví. Jo, to používáš tu, jo? Jo. Frajerka. Peťa má novej mobil, tak víte, tak je za frajerku. Pro starý křáp, ještě jsem ti za něho zaplatila. No ale kolik? Ty vole, tady za Nota 8, tady, ty vole, co by nechtěla, va fix. Ty vole, vidíte tu nevděčníci vedle mě, chobotníci, asi jste poznali, že je to, pan. Ježiš, a to je příjemný, pořádně tam šťávím. Tak co je? Openetruj mi to ucho. Bojím se, co? Ani kdyby zničíš tušku. Koupíš novej ten SP. Tak to nejmo premeně. SP. Kurva ti tygři nebo lví, nebo co je to za hajzli, mají HPček jak svině. Inflame, zdravím tě. Co říkáš na novej trailer na Endgame? Koukali jsme na to s Péťou asi před hodinkou a... Hej, prostě ten bílej oblek, co měli oni do piče! Vypínám stream, čau, ne, dělám si srandu. Radši půjdeme pryč. Já se mluvám se zvukovou kulisou, ale čivapčiči tady dole mají nějaký epický boss fight. Slyšíte to? To dělá čivava. No, protože ho Daisy nakouše do pusy. Tak pláče.
chudák bobíček. Tak ji upleskni. Dejzinko, nesmíš, ty kurvo. Tak, myslím, že pochopila. No a my, kamarádi, se teda podíváme, co může... Pičo, ale teď jsem se až lekl, ale Dejzina, ona podle mě začíná mít nějaký to vaginální období, nebo jak se tomu říká. A prostě fakt ale. Hele, půjde na tenhle ostrov, tady jsou nějaký hlavní a vedlejší mise, tady tenhle ostrov, kolébka mýtů. Půjdeme na ostrov kolébka mýtů a tady to pěkně jako celý proskoumáme a pošéfujeme, co říkáte. Tomáš Kaprožabák, padá to jen mě nebo ještě někomu? Ježíš, to mě nevím. Peťa je na tým, na datách. Ne, není na datách, je na tým, ale tak to zase není z hrozného, ne? Mali si zapnout klidně data. Zkusit zapnout data, uvidíme, jestli to bude padat. No, mám data, mám. Možná data, jo? Nevím, jestli je nějaký problém nebo ne, Tome. Ale informuj mě, kamaráde. Nerozumím tomu. Já tomu radši prostě nerozumím. Co? Šedý gauč. No, pesánci, tak. Jeden už usíná, druhý usíná. A dva tady mají furt mezi sebou epický boss fight. Jasný Tome, hoď restart a uvidíme. Jako může se stát, že to nějak blbne nebo něco, jo? Už pár set tisíckrát se to stalo. Díky moc Davidovi Zimolovi za 50 korun. Díky moc, kamaráde, vážím si toho. Bych potřeboval, aby to někdo zkusil, až budu streamovat přes mobil, jak tam mám vlastně teďka ty oznámení a tyhle všechny věci, jestli tam doopravdy naskočí a jestli to tam někdy doopravdy půjde vidět. Tady přes PlayStation na to někdy nejde, tady prostě vidíte jenom pěkně na Twitchi jako komentáře. Ježišmarja. A my tedy jdeme... Hele, proskoumáme tady ty otazníky a pak se podíváme, tady jsou nějaký i questy. Potřeba uvědomit na to nejtěžší obtížnost, takže furt jak kdyby s tím bojuju, jo. Furt je to takový poměrně jako jebání. Tak, Poliden, jakási vagina nebo co, laguna, modrá laguna. Jo, tak a tady se podíváme, co zde máme najít. Kuba z Vulkánu, zdravím tě a už to jde. Díky moc, nevím, jestli to teda dělal od Peti, jestli tam koukal, jestli to žralo moc dat nebo něco. Hlavně, že už fungujeme, kamarádi, a jedeme teda. Jebe se ta kvalita obrazu jenom mě. Tak kurva, tak já nevím. Já už ne, já jedu na data. Ty už ne a já? Já mně se nic nestahuje snad tomu něco. Já jsem vypla celou Wi-Finu, v baráku jsi vypla celou Wi-Finu. Hovno, prdel, jitrnice. Tak. To je ten tvůj mobil. Co? Ty vole. To je hruza. To je katastrofální katastrofa, když si vezmeš, jak ty peníze fakt lítají. Tak, Káťa píše, že to taky vidí hrozně, jakože špatná kvalita streamu. Hele, kamarádi, tak to já kdyby nevím, co s tím, jo. Já zkusím podívat, vydržte teda chvíli, jestli něco nestahuju. Ale já si, jestli se mi jako nestavuje něco, vydržte, na chvíličku vypadne obraz. Ale já tady nemám žádný aktualizace, žádný tyhle pičoviny. Já jako rozumím, jako že ta kvalita obrazu není OK, ale nechápu teda proč. Nechápu teda, proč nám to blbne. Já už mám pohodu i s kvalitou obrazu. No zajímavé, vím, že to občas hobby, ale to je prostě život, ty live streamy asi lepší nebudou, nebo jako nevím. Ale kurva, platím to, víš co no. Ta webka se vždy rozmaže. Pochcaná, smrdutá webka. Nevím, jestli je to fakt tím, jakože jdem live stream, ale přitom, jako víte co, já outlučka, tam ty vole platím jako tu nejvyšší možnou kvalitu a... Tak jako nevím, tyjo.
prostě jako nejvyšší možný průtok dát, jo, a tady tyhle blbosti, tak kurva, by to mělo šlapat, vole, za ty prachy, by mě to mělo i umět, ty vole, uvařit kávu nebo něco, prdele. To na to nevadí. Kvalita jako na Atari, ty vole, víte to. Tak to berte jako retro. Ani tvoji hlavu nevidím, jak rozmazané to je jak cenzura. No tak ono, já jsem tady totiž taky nahej, jako s candátem venku, rozumíte, tak jestli je to tím. The Blood Pack CZ, na tom PlayStationu je to běžný, že ta kvalita, že se ta kvalita streamu jebe. Čo ti jebe, čo ti jebe. Na druhou stranu, kámo, Blood Packu by to zase nemělo být asi až tak markantní, ne, si myslím. Jako nevím, hovno se v tom vyznám, to jako říkám na rovinu. Ale jako víš co, to, jako kdyby ta kvalita skákala mezi, já nevím, jo, těch 720 a třeba 480, tak máme šurku, jo, ale jestli je to tady nějakej, ty vole, 320 čtverečkovaný hajzo. Ty vole, jabloň. Co tady ještě nevidí, a počkej, to jabloň, ale asi jo, ne. To jsou granáty, nebo jak si říká tady těm pochcaný jabka? Jsou to granáty, ne, mámo? Ano, granáty na jazyku. Tak musíš to řecka pro ně. Hej, stejně ta hra jako detailama fakt, fakt uchvatná. Ty krajina, prostě ty krajina. Ta krajina, ty detaily prostě tady. Mazec. Jo, mě má je tady za nějakým spratkem, ty vole. To je kluk, holka, nebo? Dítě! What's a little girl doing in a clay pit? Oh, Amistios! Co, proč mi nadáváš, že jsem píčus, nebo co? Už jsem tu celičký den, ale stejně potřebuji další jíl, pro všechny musím mít dost. What you're doing for your friends is very nice. I'm sure they'll appreciate it. Really? You think so? I was thinking of getting them some other... You're a generous friend. What do you want to give them? Jsi štědrá kamarádka, ráda bych nějaké pěkné šperky, to říkám. Nevypadá, že by si to mohla dovolit, já vím právě, proto jsem myslel, že najdu nějaký musím říkám, je to opuštěný dole. A my se toho musím celý den tady opuštěný do Lisovu, tak strašidelné, pomluví si mi najít nějaké dárky pro kamarády. Oni budou mít rád dostávat láprstých pičí. Jo, pomůžeme holčičce, pomůžeme malé holčičce, ne, že bychom byli nějací pedobíři, ale jako pomůžeme, kde ty pedy najdu, všechno víme. My rádi pomáháme prostě bezbraným, chudým, nevinným a smrdutým. Tak. Kurva, to se mám zase potopit tam k tomu žralokovi. Laguna s perlami, fakt, že jo? Tam jsme teďka trochu koubili, no. Tak uvidíme. Krakene, zdravím tě, kámo. Krakene, kontrolní otázka. Jak vidíš kvalitu streamu? Dobrou, průměrnou nebo úplně na piču? Karos, už víš, co bude na nedělní Let's Talk? Hele, nevím, klidně nahoď téma, kámo, klidně nahoď téma. Já tě vidím, vše jede, koukám na mobilu a pohoda, jen jsem to nesměl zapnout na oznámení, ale přímo v aplikaci. Aha, tak to nevím. Jo, takže klidně hoďte téma. Perly se sbírají tady v té laguně. A do prdele! Žralok mě kousl! Kde je ta kurva? Kurva, agresivní svině. To tebe napadá, Peti, nějaký téma? Nepřemýšlel. Děkuji. Já popravdě jako taky ne. Vlastně poslední jsme se bavili o čem? Jo, ten život s kulturistou, to bylo celkem dobrý. Tak je to tohle? Kořist? Ne. Tady ano, máme nějakou perlu, výtečně. Další perla, OK. A další perla, máme to. Tak to byl jednoduchý questík. Nechcete dát nějaký ty hry?
Hele, popravdě jako... Maxi, kde seš, Ergot? Hele, popravdě, jako bysme klidně mohli. Jde o to jaký, jo, aby to bylo zábavný a aby to jako bylo zábavný pro všechny. Ale já jsem totiž koukal, že... O, znej Maxiček. Já jsem koukal, že... jako je spousta her, nebo takhle, spousta lidí na YouTube hraje nějaký ty hry, že pak jsou s tou záznamy. Jako klidně bysme mohli, kdyby nebylo téma, tak zahrát nějakou hru, třeba... Co bysme proti mohli hrát? Třeba Kamennou tvář? Co to hraje? No, jakože se koukáš, myslíš, že smáš, nebo ne? Tak já to znám trošku jinak, Kamennou tvář. Tak tu... Nevím, teď zkoumám prací tyto. Jo, bysme něco vymysleli. Přes mobil při pohybu kostičky, ale pohoda zvuk je na 100%, OK. Jen ve zkratce, Carlos, co ta S10 stojí za to, nebo ne? Taky jsem o tom uvažoval, neměl jsem čas kouknout to video, jak si o tom s diskou mluvil. Káťo, v rychlosti a jednoduše, já jsem měl předtím Nota 8 a ten rozdíl hlavně jako v kameře, ve foťáku, ať už selfie, ať už přední, zadní a v kameře úplně neskutečný. To, že jako má lepší, jo, víc ramek, jo, procesor, tady tohle všechno, to je jako jasný. Jde o to úplně jednoduše, Káťo, jestli ty to využiješ. Jo. Já to mám na ty fotky, na propagaci, na videa, takže jako já to využiju. Ta částka je brutální, nevím, jestli chceš S10, nebo to Ečko, anebo plusko, já mám to plusko. A to je prostě peněz jak svině, jo. Ale já to využiju, takže jako já jsem naprosto spokojený a je to fakt bomba, ty fotky, to má úplně neuvěřitelné. To jako ano. Jde mi hlavně o foťák, pak Káťo, ano, pak jako se to vyplatí. Tak, materiál možné najít v kolebce mýtu u serifu. Dobře, máme jakýsiho serina nebo něco. Podíváme se. Kolebka mýtu. Já se mluvám. To je tady, kolebka mýtu. A serifus. Kurva, tak kam má mít. Ten ostrov je malej, tak já doufám, že když tady někam půjdu, takže se... A blízkavé kamiky je možné najít v opuštěných dolech? Jo, jo, už jsme blízko nějakého cíle. Jasný. Dobrý, výtečně. Takže máme další ten. Další místo kam jít. Čus chlape, dnes tu nebudu, koupil jsem si edici Jamesa Bonda se všemi díly plus smrtonosnou pas všichni díly za 5 litrů, ty pič, ale peněz, ale zase asi stojí to za to. Takže plány na večer v podstatě na další měsíc jsou jasné. No abys koukal všech ty Bondy a všech, no tak Die Hard, to máš 5 dílů, to jakoby za jeden den teoreticky stihl, ale ty Bondovky, kolik jich je? 26, 7, 8, 20, tak nějak. To je tak 5-6 dní, no, když koukal každý den na pičo, 4 díly. No tak to bude asi na dio. Na jakou hru se letos těšíš? Tenhle rok je docela nabitej. Hele, za chvilku vyjde ten Sekiro. Přemýšlím na Devil May Cry. Ten je strašně dobrý. Ten asi využiju, kamarádi. Teďka všechny budoucí donaty využiju asi na Devil May Cry. Teďka mi kdo si poslal na PayPal 50 Kč, tak to využiju hned na to. Ale samozřejmě nejvíce těším asi na... Teďka za chvilku vyjde Sekiro, Days Gone a tu Tsushima. Potom ale, jestli tento rok vyjde The Last of Us 2, jo, tak to bude number one. Jestli vyjde ten Cyberpunk, jako jo, má toho být úplně neskutečně moc, no. Veredico, zdarek, svině. S přítelkyní dáváme jeden film každý večer, je to už rutina. Já to tak s Peťou taky dělám, ne teda každý večer, ale vždycky víkendy, pátky, soboty se vždycky s Peťou na nějaký ten film podíváme. No jako se chce furt dělat na porna, ale jako... Já jsem totiž řekl, že jako jo, že se budeme dívat, ale musíme dělat všechno, co se dělá přesně v těch péčkách. No, já jsem řekla, že jo. To není pravda, to jsi neřekla. Neřekla, a ne, to není vůbec pravda, to není vůbec pravda, kamarádi. No, ale kecám. Ne, lež jako věš. Tady radši pípe asasina a blbostí. Ale hovno, prde, no. Litrnice. Mně se vůbec nevěnuje. Ale prd. Káťa, OK, super, tak do ní asi půjdu, do té S10. Jako Huawei P10 Lite není špatný, ale ty fotky nejsou až tak luxus, jinak OK. Tak ale zase je levnější, že jo, ta cena je tam prostě jiná, no. Sekiro a Devil May Cry, tak to chválím. Ano, kámo, ale jak říkám, jo, neslibuju, protože já teďka jako všechny našetřený peníze jsem dal právě do mobilu a čeká mě, de prdele, had,
a čeká mě had a čeká mě oprava auta, která bude asi 15 litrů nebo výš, takže jako já teďka jsem úplně vycuclej. Ale jak říkám, všechny donaty a tady tyhle věci, ty samozřejmě půjdou čistě do těch her, takže já se to nějak naschromáždí, koupíme Devil May Cry, pak koupíme toho Sekira a tak dále a tak dále. OK, kámo? Tak doufej, že Peťule nezapne péčko, kde nasadí umělý ocas. Tak já doufám, že na takový péčka se ona jako teda nedívá, nevím, doufám. A tak každý má nějakou úchylku, že jako, ale to bych asi jako nerozdejchal. Takže jako nevím. Takže doufejme, že ne. Jako umělý ocas si to není nic pro mě, teda se přiznám. Teda obzvlášť pokud si to umělý ocas nasadí ženská, jakože na sebe. Takže jako nevím. Káťo, díky moc za 20 bitů, děkuji, děkuji. Každopádně jí zdravím, jasný, všetci zdravíme Péťu. Já vás zdravím. Tak, blízkavý. Hovno, 37. úroveň, kamarádi, výtečně. Výtečně, posunuli jsme to. Ty vole, asi těch blbejch hadů nikdy nevšimnu. Kurde, jaký jsi. Taky jsme měli období, kdy jsme se dívali jen o víkendu, ale od doby, kdy přišla s prvním seriálem, tak koukáme i přes týden. Včera jsme dokoukali Walker Texas Ranger, tak jsem dnes sáhl do kapsy a koupil tyto edice. Hej, Walker Texas Ranger, to teda nevím, jestli by Peťu bavilo. Jako kdyby byl čas na ty seriály, tak s Peťou bychom určitě dokoukali, jako asi to viděl, ale Peťa ne, Hru o trůny. Pak Stranger Things bych ji chtěl pustit, to by se jí určitě líbilo. A máme to, vrátit do očí, se výtečně. Ale Peťa, jako když kouká na seriál, tak ona kouká na soudkyni Barbaru a takový, no. Emanuelu a... Ty jsi tak no. Šulina. My teď koukáme na Xenu. Ty vole, to je moje mládí Xena. Princezna Chobotnice. Taková ta byla ta úvodní znělka. Já to jsme každej želali. Kdo říká, že jako malý nekouká na Xenu, tak dolže, ty vole. Teda pokud vám je 20 a víc, no, 25. Ale Xena a Herkules, kurva, to bylo moje mládí. The Walking Dead, já jsem viděl akorát první dvě řady, teda no, se přiznám. Chtěl bych ty komiksy nějak začít jako šéfovat, ale teďka nejbližší knihu, kterou budu chtít, tak je Dítě Boží. To je teďka, co budu chtít přečíst. Hvězdnou bránu, kámo, to jsem koukal s tatíkem, prostě jsme koukali furt dokola na Hvězdnou bránu. To mě nikdy nebavilo. Amen! Peťa ta koukala na Hvězdnou bránu. Don't see anyone else here but us. Bavilo víc. Herkules byl super, no jasný. A pak přece byly i díly, kde... Vypadají milé. Vypadají milé. A pak přece byly díly, kde Xena a Herkules byli spolu. To jsem čuměl. Odpadlík, na toho jsem taky koukal. Ale toho jsem jako úplně nějak extra nežral. Mně se strašně líbila ta úvodní znělka. Ale toho jsem úplně nějak extra nežral. To radši jsem koukal na MacGyvera. MacGyver mě bavil strašně moc. Na to jsem taky koukal, hlavně na ty díly se žralokama jsem úplně miloval. To jsme žrali s bratrem, odpadlíka, jsem si kvůli tomu chtěl nechat narůst vlasy a vypadal jsem jako kot. A to vždycky bývá, ale víš, co se ti líbí nějaký hrdina, tak si vypadat jak on, ale... A nejlepší je Chip a Dale. Jo, tak Káťo, samozřejmě to je jako úplně dětství. A to jsme taky, na rychlou rotu jsme taky koukali. A já jsem začal... Chip a Dale? A já jsem začal... A to Kateřiči běhli. Jo, anebo já jsem... Ještě letohrádky běžili, já to ty asi nepamatuji. Ne, ale já vlastně... Ale to už bylo tak na hraně mýho dětství, jako úplně, že když jsem byl dítě, jako pak ten puberťák, tak jako byli Pokémoni. Jo, což jsem jako z začátku žral, no. No, child, no. You did great. Your mother would be proud of you. Friends come in all shapes and sizes. Co říkáš na nový obleky v Endgame? Za mě to Inflame, ty obleky mají... To nejsou jak kdyby přímo jako nějaký special obleky, nebo takhle, jsou to special obleky, a ty obleky jsou právě do toho světa Ant-Mana, ne? Jak se tam tak extra zmenšilo, pokud se nepletu. Tam prostě bude něco s tím cestováním v čase podle... Já nevím mluvit. Tam bude podle mě něco s tím cestováním v čase, tady si mám blbost, má, jako nejsem si jistý, ale... Tom a Jerry, kámo, toho miluju do dneška, na Toma a Jerryho, na ty starý díly se klidně podívám i dneska, nejvíce tomu tlemím. Pak teda se dneska strašně rád dívám na SpongeBoba. Hej, to je tak absurdní pičovina, až mě to prostě baví, až jako i dneska se tomu směju, tyhle. SpongeBob.
Gumitci ti mě nikdy nebavili. Znám gumitky, ale nebavili mě. Šmouly třeba mě taky nějak extra nebavili, i když to byl hit jak svině. Ani včelka Mája mě nebavila. Ale jako znám to. Jen počkej zajíci, to mě celkem bavilo. To mě celkem bavilo, to jsem koukal. Gumitci, ty vole. Tak, co si můžeme vylepšit? Tady už všechno mám, tohle víc vylepšit nejde. Přidat schopnost, hrdinský. Povolání do zbraně. Dáme tady to povolání do zbraně. Přidat schopnost a dáme Jusenka, no, uvidíme. Pozor, já si můžu vylepšit loď, ne, nemůžu, to mám akorát nějaký tady pičoviny vzhledy, tak to prdím zatím. A pamatuješ si Nodyho? Ne, říká ti to něco? Nody, Nodyho? No, ten název jo, ale... Mně teda to nic neříká. Nody, Nody, ne, vůbec, Káťo. Scooby-Doo jsem zbožňoval. Scooby-Doo jsem zbožňoval, hlavně prostě ten dubbing toho psa. Shaggy, pomoc! Já umím celkem napodobit, musíte uznat, že mám podobný hlas, tyhle, jako. Ale to jsem úplně žral. Prostě ty dva posery, ten Shaggy a Scooby, tyhle. A jak se vždycky tlemil, to jsem žral, a to se podívám i dneska úplně s radostí, vole. Pokud se nepletu, tak vlastně ten, co dabuje toho Scoobyho, toho Shaggy, pomoc! Tak, to je vlastně ten, co dabuje toho, ne? To je ten daber, co dabuje, ježíš. Myslím Arnolda, ne? Prostě já úplně vím, jak on hrál v tým. On hrál v tom seriálu Pojišťovna štěstí, tyvo. Vězná brána, zrovna ji sjíždím, jako tak to je klasika. Baltazare, zdravím tě. Jste hodně dlouho nebyl, kámo. A taky tě zdravím, kámo, taky tě zdravím. Byl jednou jeden život, to byla pecka. Hele, to je na mě starý, znám to, ale to už za mě jako byl starý seriál. Ale jako znám to, viděl jsem pár dílů. A to byl takový poučný, víš co, v té době jsi dítě, tak se nechceš učit. No, to mě prostě. Jo, ale jako bylo to pěkný, no. Nejenom podobný hlas, i stejnou bratku máš jako Scooby. Ten pes měl bratku. Neplete si to s tím? Se Shaggym? Shaggy měl přece bratku. Shaggy, pomoc! Ne, nejlepší byl Dubínek. To jo. Taky vůbec neznám, co to kurva je? Dubínek, no tak to byl ten strom takovej. Jako Groot? Tak strom. On všem pomáhal. Dubínek, hej vůbec nic mi to Tome a Káťo neříká. Jo, no, povídej. Na to jsem koukala. A to se jmenovalo Dubínek? Jo. Neznám, vůbec. Ale jako ne, že bych jako já malá na to koukala z děcka, když se dívali. Moje, tak ty asi nemůžeš znát, protože na to... To je jako novější. No to bude novější, kluci na to koukali. Tak to vůbec nevím, Kálo. Nebo Káťo a Káťo a ty. Byl jednou jeden život, Kubo, ano, to už jsme tady říkali. To jsem jako pouštěl si některý díly, no. A to byly dva podobny. Byl jednou jeden život a pak bylo něco, nebo to bylo jedno a to samý, to bylo... Kde byly ty krvinky, že? Červený krvinky, to a pak bylo něco z historií přece. Mm-hmm. To se jmenovalo? To se jmenovalo stejně, nebo to bylo jiné? To bylo jiné. Ne, nevím. Ale jmenovalo se to trošku jinak, ale jako bylo to stejný, že stejnou grafiku, jako, nebo grafiku, to kreslení, tohle. Jo. Chudu, ty jo, nostalgie, jak jsou nějak dneska kamarádi, teda jste najeli. Pat a Mat mě nikdy nebavil, ty vole. Pat a Mat mě nikdy nebavil. Ale ty parodie, co jsou na YouTube, jak tam vždycky všechno poserou. A rupíče. Ale Pat a Mat to vůbec, to mi nic neříká. Jsem zkoukala všechny díly ten milionkrát. Vynálezce se to jmenovalo? Nebo co? Já fakt nevím, jako to bych vám kecal, jo, kamarádi, dobře, jako já nevím. Jo, ten žalud s čepičkou. Počkejte, kdo? No ten Dubínek. Vůbec nevím, ty. Kdybys řekla Lupínek, tak to bych věděl, ale Dubínek. Nebo Víla a Málka. No já radši Vílu a Nálku, jako, ale to samozřejmě znám a ta mě nebavila. A to byl Večerníček, ne? Nebo to se vysel jako pohádka, to byl Večerníček.
Z večerníčku jsem zbožňoval jako Krakonoše. Já jsem vždycky fandil Trautenbergovi, víš co? To byl můj hrdina. Vymel, ergo, vládo, do vetr! Ale... jako večerníčky, to jsem koukal, jsem měl spousta, jako co jsem měl rád. Večerníčku. A teď si je teda popravdě moc nevybavím. Já, no, asi v prdeli, vole. Mě tady obklíčují ti buzeranti! Asi neznám. To byli ti pejsci, jak vytal ty uši. Radovanovi Radován. Ty jsem zbožňoval. Ej, ale to moc krát nevysílali. Prdele, uskoč někam! Zdrhej! Radovanovi Radovánky. To byl ten první díl, jak tam byla ta hadice. Had a hadice. Smolíkovi. Taky znám, ale... Na to koukal můj tačka. Na Smolíkovi. Počkej, je to to... Proč já nešťastná si nevzala pištu? Si nevzala pištu Rufnága. Jo, jako... Taky znám, ale úplně jsem to nežral. Popravdě jako malej jsem měl já nejradějíc asi Toma a Jerryho. A to jsem fakt koukal, kdyby furt, to mě hrozně bavilo. Hej, pak jsem zbožňoval Dextra. A to je prdel, že já jsem na to koukal i na tým. Cartoon Network. A tam to nebylo v češtině, tam to bylo v angličtině. To bylo jedno, já jsem to čuměl furt, ty vole, Dexter. A pak byl ten pes, já už nevím, jak se to jmenovalo. A to bylo to Stupid Dog. A ten pes, a tam byl jeden hororovej díl. Já jsem z toho byl úplně zesranej, to možná dneška bych se toho bál. A ty vole, to bylo toho hodně. No jo. Znáš pohádku Petr Pan? Tu pohádku, tu kreslenou jsem viděl kdysi dávno. A to je normálně film, ne? Nebo jak, takhle, já jsem viděl film. A ještě ten kačer, co plaval v penězích. Mís Kačerova, no jasný. Tam jsem měl nejraději z toho, Rabku McVaka. Ten vždycky všechno skurvil. Víš co, prostě. Na všechno, co chytal, to úplně na sračku vždycky. Jo. Děkuji. Ale jako trošku asi, jo. Já jsem v noci potaj koukal na Spidermana a na Lucky Luka. Lucky Luke, to mi něco říká. A počkej, v noci byl Spiderman. Jasný, Veradiko, měj se, kámo, pokaždý... Já jsem v noci koukal na Peřičku. To je ti porovný, to ti zůstalo do dnes. Pokaždý, když jsem byl nemocnej, teta mi půjčila 4 VHSky Smolíku a furt dokola. Pak byla kreslená rybí policie. Hele, víte, co jsem ještě žral jako malej? To byl ruský seriál a ten medvěd, já teď nevím, jak se to jmenovalo. Ne, to už to v té době ještě nebylo. To byl ruský seriál a hlavní hrdina byl medvěd. A já si pamatuju, že tam byl nějaký díl, kdy mu poslal dopis... Ježíš, jeho... Počkej, ne, Strider, jak to tam bylo? No jako, že ho povolali do armády, strýček sám, že mu poslal dopis jeho strýček. A on si myslel, že jako je to doopravdy jeho strýček, a to byl jako strýček sám, jakože armáda. Něco takového. A to byl ruský kreslený seriál, kde hlavní roli byl medvěd. A tam bylo jako víc dílů. A to jsem žral, ale to si nespomenu, jak se to jmenovalo. Jaký pohádky od Disney máš nejraději? Já miluji Lvýho krále, já jsem něho žval, víš co, když jsem ho viděl jako malej, tak já jsem hrozně brečel. Já právě nevím, jestli tento rok mám jít s Peťou do kina na Lvýho krále, že teďka jako bude na, jako nahranej, abych se tam ty vole neodrozbrečel, víš co, to by byl trapas. Strýček Fido. Nápěr lásky. Říčko, jsem se nedíval, ale schoval jsem si lesbické porno ze 70. pod tátovo. Počkej. Ale schoval jsem si lesbické porno ze 70. pod tátovo trenkama v šuplíku. Vydrželo tam 19 let, pak se při stěhování vyndalo. Ty tátovými trenkami lesbický porno ze 70. let. To musel mě dal ještě huňatý bobry, ne? Tam ty vole v té době. Ne, tak to bylo, když se dřív byli chlupaky, ne? Já dneška nezapomenu můj první erotický časopis, co jsme si koupili s holkama, ty vole, tam byla strašně stará paní a jsem otevřela první stránku, baba rozvolanou prvnou a nadpis, dneška si to pamatuju, moje kunda je masažerová sasanka, ty vole, stará, šedivá, zapška, tak jsem ten časopis zase zavřela a chvilku mě to vydrželo. Kecáš, prosím tě, mastila z toho kachnu, div ti neupadla.
Nekecej, přiznej se. No, fuj, ty vole. Hej. Aby to nebylo hezký, netěším se na to, jak budu stará. Fuj. To je jako u nás, tam to šlo strašně zhurta. U nás na čtvrtá nebo pátá třída kolovalo porno na CDčku, jo, jako na základce. A to bylo úplně nějaký uchylný, ono bylo víc, byl nějaký sex alži na Riviéře, to bylo jako celkem normální péčko, jsem to párkrát mluvil. A to se jmenovalo německý Disperma Klinik. A tam se děli takový ty vole zvěrstva, ruce v prdeli, ne, takový prostě věci, ne. Jo. Ale já už v té době jsem asi tak nějak pochopil, že to jako není normální, jo. Asi možná jak pro koho, jo, ale jakože víš co, tam jak kdyby... Úplně první, já jsem měl naštěstí úplně první péčko, to ještě bylo nějaký péčko Flashpoint, nebo něco se to jmenovalo, nebylo tak operace Flashpoint. A jako víte co, asi to, ale je to takový zvláštní, jako dneska, když se na tím tak zamyslím. A tam bylo jako normální, prostě jako jebání, jako tohle, jo, a myslím jako i do řitě, ale jako normálně. Jo, a kouření šulina taky normální, ne jak koupé, takový to dávy, nebo jaká ženská šplijou, vola, tohle, prostě normální. Ale pak bylo to Disperma klinika, nevím, to bylo moje druhý péčko. A tam prostě Borka Borce narvala pěst do prdele. Já úplně, víš, co, úplně nahulvá ta vole. No, tak se na to asi už možná díval jinak. To je jedno, to jsem odbočil. A úplně asi pamatuju do dneška. Už jsem říkal, víš co, přece normální, ty vole, tady tohle. Do dneška si to pamatuju, jakože už v té době, a to, víš co, to jsem byl prostě tím nepolíbený. Jsem si řekl, že tohle není normální prostě, ne? No Němčou, že? Kurva! A ten tak mimochodem, kamarádi, jako jo, zase. Tak. Jako do kina na to asi půjdu, na toho Lvího krále, ano. Kreslený porno Sněhurka. Jo, tak jako ty kreslený, to bylo toho Amora, to jsem taky pár viděl. Já jsem viděl zase Drákula Šousta o půl jedne, nebo tak nějak. Jo, a tak jako to bylo vtipný, víš co. To se ho nic nedalo. Měli jsme na škole jednoho nerda, co porno a Windows si vypaloval velkým. Po roce si pro něj přišla policie. Měl štěstí, že už v tom roce pomalu uvolňoval se to. Počkej, ještě jednou měl štěstí, že už se to v tom roce pomalu uvolňovalo, takže dostal podmínku. Tak jako to nebylo. No a i teďka to jako není prdel, už se tady tohle. No jako jasný. No jo, to bylo, víš co, té době, kdy prostě na internetu to nefrčelo, no. Dneska jako porná, že jo, stačí prostě, prostě to najedeš, ty vole, na Google a jedeš, jo, ale v té době, víš co, to bylo jako strašně vzácný, ty vole. No jasný. Tak jako to já jsem teda za to v životě neutratil. Dobrý, jeden je tuhej. Tam je nějaký zmrt, který po mně jebe šipem. Kde je? Tady. Ale to byla ta doba, no. Na druhou stranu už jak to bylo vzácný, když se v nás nový porno úplně to prostě... Ty vole, prostě... Jenom čekal, až v noci usnou rodiče nebo něco, prostě. Já to jsme měli i na PlayStation 1 porno. Virtual sex, nebo tak nějak se to jmenovalo. To bylo něco, kamarádi. Kurva. To bylo něco. Ne! Do prdele! Nech mě! Pojď, prosím, už ho dodělej, ne, ještě ho nedodělám, do prdele. Pojď a finishím. Jo, teď už je pase, teď vlastně vládne světem Pokémon GO. No, jasný. To porno myslím, že je pase. To je tak jako... Porno víš co, nikdy nebude jako nějak to prostě patří, tak jako takhle vám to řeknu, kamarádi, patří to prostě k životu, víš co, jako ty péčka, to prostě to tady bylo, ale už odpadávna, už to byly nějaký uchylný malby a tady tohle, že jo, to prostě postupuje čas, ne? Ale jsem asi ojediná osobnost v Chomutově, jako jediný jsem si
natočil porno na kazetu ze svatby rodičů. Skončila svatba a hned naskočil frajer voják, co leštil za jatkyní. No tak proč ne? Tak to jako bylo třeba 5 let poté, nebo nebo necháme to. Kdo hraje Pokémon Go, ať si zahraje Pokémon Gold, Blue a tak dále pro Game Boye. Tak ale to je úplně něco jiného, ne? Pokémon Go, to je, jak to lovíš, ne? Jako normálně tady v real life, ne? Jak lítáš po mobil, jak lítáš mobilem tady po venku, ne? A tady ty Pokémoni, co jsou, tak to zase můžeš sedět doma a pařit to takhle, ne? Jako to Pokémon Go, jako mně se to fakt osobně líbilo v tom, že to donutilo některý úplně ty největší nerdy děcka, kteří fakt jenom seděli doma. Jakože to donutilo jít ven, to, že měli mobil v ruce a nečuměli na cestu a přejelo auto, to je druhá věc, jo, ale jako mělo to tam aspoň nějaký jak kdyby plus, nějaký klady, jo, to je super, aspoň za mě teda. Tak, kde jsme tady na tom ostrově ještě nebyli? A my teda najdi přísadu do elixiru lásky, jak kurva elixir lásky. A už jsme někdy tady poblíž toho elixiru. Tak dál to musíme do toho skladiště. I get... Ne, jak to bylo? I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. Natáčíš si vůbec Míša? Už jsem se tyho nedíval, nepamatuju. I play Pokémon Go every day. A Dota je pro malý děcka. Pojď, pojď do nama komorody, pojď. Ahoj lidi, jaký máte obraz? Minecraft verzi nebo Cajk? Dneska to nějak blblo, člověče, takže asi Minecraft verzi. Když někdo pak psal, že lepší, že to refreshnul, já se v tom hovno vyznám, prostě já fakt nevím. Pro naši generace byl Pokémon GO v podstatě Tamagotchi. Scházeli jsme se u převaděče a celé hodiny jsme se starali o zvířatko z kostiček. Hele, já jsem to Tamagotchi taky měl a mě hned první den zdechlo. Tak jsem se nasral a už jsem to prostě úplně nesnášel. Hnedka první den mě ta kurva umřela, vole, já jsem mu myslím překrmil nebo něco. A ona zdechla normálně na překrmení. Svině jedna. Nejvzácnější pokémoni jsou v Mohelnici. Přesně tak. Přesně tak, bráško, přesně tak. Tak, a hovno, tady to je. Kamara, ty vole, lisohlávky, no tak to je hotovo, ty vole. Vrát se s přísadami k čarodějnici. Ty vole, tak to je, my celou dobu děláme quest pro čarodějku, jo, mě posed. Já jsem jako to Pokémon GO taky chvilku hrál, ale pak mě to sralo, že jsem jako musel chodit, tak jsem se na to vyprdnul. Zabil si toho člena kultu, jaký minule pil krev, nebo si mu dal milost? Nechal jsem ho zatím bejt, protože jsem ho prostě nemohl dát. A mimo stream jsem to asi 3x zkusil, pak jsem se na to kámo vysral. Já potřebuju se vytunit, abych měl tu čepel na té další úrovni. A pak už to snad jako půjde, ale zatím prostě, ty vole, žádná sláva, no, polní jezevec, nevím. Fakt, že jo? Čarodějka, ty vole. Viděl jsi Black Clash Man, bylo to v kíně v US a můžu s klidem říct, že luxus. Viděl jsem to, viděli jsme to s Péťou a jako dobrý to je, ale úplně pecka ne, ale jako má to dobrý ten závěr, jako takový ten šokující. A jako je to dobrý film. Co ještě potřebuješ, čarodějko? Potřebujeme kratičku. No, ale u konce hodí se na hodně. Jak to dopadne? Ty vole, ale tvar lásky, tady bude asi nějaká hromadná jebačka nebo něco. Obřad začne následujícího večera. OK, tak počkáme, tak na to jsem zvědavý. Už si zabil toho legendárního kance? Ne, kámo, ten tam furt pobíhá, já doufám, že ten legendární kanec nakonec jako umře stářím, nebo nevím. A zatím jsem fakt toho pičusa nezabil. Ten Grand Wizard malej existuje v reálu, David Duke se jmenuje, pořád se účastní voleb do Senátu. V KKK prostě nemá konce. Jo, ten, já vím, že je to podle skutečných událostí a tohle, jako všechno jasný, to jako jo, ale
A taky ví, že třeba ten Černoch, ten hlavní hrdina, že je to syn Denzla Washingtona. Káťo, díky moc za 13 bitů, děkuji. Jinak já pak potřebuji, abyste mi někdo poslal bity, až pojedu přes mobil, jak tam bude ten chat a podobně, jestli tam to mám nastavený. Každopádně děkuji, kamarádi. A to bude asi až v neděli, tady tenhle streamek. Tak to jsem zvědavý, co se bude dít. Jestli bude nějaká hromadná jebačka nebo něco. I play Pokémon Go every day. What? Kill this snake. She did this to me. She made me bald. Ty mama úplně oholila. Give me a moment. Some peasants need my attention. You said a little bit of her hair. Explain this. Explain? It's clear. Za čarodějka. Beautiful, gullible, idiot girl falls prey to her competition. She set me up. Ethios picked her instead. He didn't even take a second look at me. Prostě mi zaplať, proč by něco takového dělal, pověz mi o tom nápoj. Why would you do such a... Ethios can be no one's but mine. I'm the one who I've always been the one. You think I'd let some starry-eyed fledgling after he... Aetius. Jasný. Děvky, vidíš to? Ženský. No, ženský. This one for a while now. He liked the way so I think. Ty vole, tak drsná ta čarodějnice. Budeš někdy hrát Devil May Cry, kámo, jak na to přijdou všechny donaty, tak to asi koupím. Ten Devil May Cry mě hodně láká, vypadá to hodně dobře. Možná pití bys mohla donést, jestli budeš tak hodná. Děkuji ti, dítě vřele. Za to zaplatíš čarodějka, čarodějko, čarodějnice tě přechytračila, ne, zabijem čarodějnici. Zabiju tě, čarodějko, strážce, je to čarodějnice, ta čarodějka má pravdu. Zabít? Nebudeme tak drastičtí, neskusíme jí zabít. Inflame, hele, přes počítač, jako určitě já budu streamovat jenom přes PlayStationa, jo? Já jsem chtěl zkusit to OBSko, ale bohužel na to nemám dostatečně kvalitní noťas, takže jako přes OBSko budeme streamovat akorát jako... OBSko bude fungovat akorát přes mobil, jo? Aby jako šlo vidět, když mi někdo pošle donate, nový subscribe a takovýhle věci. Tady normálně to zůstane prostě přes PlayStation, ale uvidíme, jestli PlayStation 5 přijde s něčím vytuněnějším. Já ji kuchnu. Já zkusím schválně stráže. What are you doing? The Mistio speaks the truth. Look what she did to me. She poisoned me. Ah, you watch your back, Mistio. Ty pičo! Ty pičo! Tak se to nějak rozjelo. Proč po mně utočíš? Já jsem ti nic neudělal, vole. Hej, ty buze... No tak ho zabiju, vole, debiláky si ho. Hej, proč po mně tady útočijou tady, jak jsi civilisti, no tak jako... Tak, a snad je klid? A teď po... No jasný, vražda, a teď po mně vůbec odměn. To je banda čuráku, ty vole. A co jsem se měl nechat zabít, nebo co? Ty buzeranti. Já jí kuchnu na pána. Koupelo, ty jsi starý vrah, ty vole, víš co, já se to snažím řešit občas, nějak jako rozumnějš. Ale když vidím, tak ono bylo asi jedno, že jsem ho mohl zabít dneška, no. Ale přece na notebook si můžeš stáhnout PS Remove Play a nepotřebuješ ho nějak extra výkonej. Ty Inflame, já jsem to zkoušel. Děkuji ti, že no. Co? Já jsem to zkoušel, ale... Dobrota. Ale prostě to nešlo, jo? Já, protože když dáš remove play, tak ti nejde stream. Víš co? Tak ti nejde stream. Jo, to znamená, tam potřebuješ mít kameru, dát tam obraz, zvuk a to prostě, to už je, to je prostě na hovno. Jinak musím ti pochválit tu tvoji podkrovní oázu klidu. Vždy, když jsem se díval na videa, která jsou točená večer, tak mám orgasmus. Například prasečáky, to podkroví je strašně luxusní. Ale jako díky za pochvalu, ono
Mě to ani tak nějak nepřijde, ale jako, víš co, zařídil jsem si to tady tak jako v mezích, jak to šlo, aby to nějak vypadalo a je to přijatelný. A když ne, tak I play Pokémon Go every day. Inflame, tak v tom případě to vidím na Donate Goal na PC, tak víš co, to není zase taková sranda, jo, to tady nějaký herní počítač, nebo to je kolik? 20, 30 tisíc, víš co, to je zase moc velká částka. Ale normálně přes mobil, my jsme jednou streamovali, teďka poslední kecací live stream přes mobil, tak normálně byl přes ten Streamlabs, nebo jak se to jmenuje, Streamlabs OBS-ko, a tam to normálně ty vole šlape jako luxus. Jo, takže tak, rolík s Nutellou, ty vogo. Tak, já prdele, teď si mě všiml nějaký chuj bobr. Dobrý, a zabij kapitána. Kapitána zabijeme asi někdy až později. Jako někomu se to podkroví může líbit, někomu ne, víš co, to je jako... To je jako na vkusu každého. A zase v létě, kdybych tady neměl klimošku, což jako díky bohu já tady klimatizaci mám, tak jako je tady na zdechnutí, jo, ale přes tu klimošku je tady zase jako luxusně. Takže to je jako co chci říct, že to máš všude jako kdyby něco za něco, no. Tam už jde po mně ty vole ten lovec odměn, já se radši zkusím ji koupit. Když už jsme tady, kamarád co cvičí, si před tréninkem jebne plechovku energetiáku drinku, já tomu nerozumím, ale ty asi jo, je to dobrá věc, nebo se tím spíš kurvíš. Hele, ve výsledku je to asi podobná prasárna, jako když si dáváš nakopávače, jo. Prostě nakopávače taky nejsou dobrý a rozhodně nejsou zdraví, jo. Ať už jako přímo nějaký pumpy, nebo úplně, že nějaký ty Ameriky, to prostě jak kdyby není nic zdravýho, jo. A jestli to do sebe lupeš jako furt po každý, no tak prostě to prostě není OK, no, ale jako já to tak dělám. Takže jako to, že dá energeťák, hele, někdo to tak dělá, jo, a není to zdravý, a na druhou stranu to ani není žádná vražda, jo, ten energeťák, jako, jo, když si dá denně, to máš, myslím, že většinou 250 ml nebo půl litr, to zase, kdyby ještě není nic tak hroznýho, aby tě to nějak ohrožovalo, pokud jde o zdravotní stav, jo. Kdyby ten frajer denně vypíl 3-5 energetiáků, fakt každý den, tak pak samozřejmě se to podepíše na tím zdravotním stavu, ale jestli si to dá teda 3-4x do týdne, jo, před tréninkem, tak to není nic hroznýho. Ale ani to není nic zdravýho. Takže tak, kámo. Vítečně. Psaros Pyrgos. Tak a my to pomalu tady máme hotový. 37. level, jako úplně luxusně, kamarádi, pokračujeme. Když se podíváme, tak fakt už pokud jde o mapu, tak tam tady zbývá ještě pár ostrovů, který teda nemáme objevený. Ale, typo, no jako ještě poměrně tady nějaká část, no, co musíme udělat. Ale jako vypadá to dobře. Tak, zkusíme tady přeplout na druhý ostrov. Tady je 150 metrů loď. Aha, já tady dávám energetiky tak dvakrát týdně, pak to je úplně v pohodě, kámo. A to při speciálních filmech, u takových, u kterých si to chci pořádně užít. Při drkyně do sebe je černý čaj s citronem, já hold Big Shock Melon. Big Shock a Melona, kámo, taky miluju. Big Shock Melon je strašně dobrý, vole. Ale nemám rád, já teď nevím, jestli je to Big Shop nebo ta druhá značka, ten Zero, co je myslím, no, ten je zase strašný. Ale jako ty klasický, jo, ty jsou luxusní, no. To je jako energetiky, ty mám rád. No. Co to je? Neber to osobně, ale prostě... Já jsem debil, vole, tupej. Počkej, já ho teď zkusím skopnout. Ty vole, ona ne to, ty čupko.
Pojď, pojď, už už zabít, vole. Jako, ne, furt se mu nezabil. Kurva. Prdel. Jítrnice. Žádný merci, ty pízdo. Ty vole. Hej, ona mě zase nakonec zabije. Nebudeš pít žádný lektvar. Ne, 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 ty vám samou skala mě, no prdele. No snupičku, co se to děje? Já tady řvu jak nějaký úplný retard, že? Big Shock Melon, Kiwi a Banana, Exotic a Monster Zelený. Když si už nějaký dám, tak jedině tyto. Ale to zase třeba Kiwi a Banana nechutná. Já mám rád ty klasický a pak melony, mám hodně rád. Málem si ho měl, no. Já jsem vždycky na koncu piču zbrklej prostě už, no. Víš to, že mám tu vidinu, jakože ještě dvě, tři dáň. Ale Dejzinka tady nastavuje bříčko, na tě polichtat, no to piči, jo. Polechtáme naši potvůrku. Kurva, to byla škoda teď. A no to, že já jsem víš co, vždycky jak na, už teď už na koncu jsem zbrkle, jo, ještě dvě, tři dany a mám ho, tak ty vole, ne, pičus prostě, pičus. Ha, pičus, co ti mám povídat. Ale jako melonová příchuť, jo, téměř každá je skvělá, ale vím, že jsem měl nějaký zero. Zero, nebo ne, jak se to přesně jmenovalo. Jako jaká značka, a ten mě jako zase naopak vůbec nechutnal. Hej, pak třeba je hrozný kentus, to jsem ani nedopil, to jsem vylil. To bylo nějaký šampáň nebo něco. A to bylo hrozný, to bylo na zeblutí, jo. Kurva, stůj, nevidíš, že tě chci zadu botnout? Dobrý. Ty vole, jak to, že jsem mu ubral tolik. Ona mě stejně i tak dá. Pojď, pojď a finish him. Zero je pro nuly. To máš za pičoviny za skoupeňáku, prosím tě. Budeš někdy v pořádné dietě, tak budeš rád, vole, za zera. A zabili jsme žoldáka, výtečně. Živitelka kam kaktusu nebo co, mrtvá. Hele, už jsem úroveň 6, ty vole. Alexios Orelník. Z kolika tí, vole, musím počkat, žoldáci. Z 9. úrovně už jsem na 6. To není vůbec špatný. 5. úroveň, 4. úroveň, 3. úroveň. Andele, žarločí zub. 2. úroveň. Dorky, průsvitná. A nejlepší je Exekias, legenda. To vypadá brutálně. Zero je nula, ne? Tak je pro nuly. Ale tak, vole, je pičoviny. Rváčová přilba, pozor, podíváme se. Víš co, mě jako v přísných dietách Coca-Cola Zero, nebo to Pepsi Light a tady tohle, ty vole, mě to úplně zachraňuje život, ty vole. Hele, ta je hodně dobrá. Ty brďa, teď vypadám celkem vražedně, musíme uznat. Teď vypadám jako dobře, motherfucker. Ty vole, jděte se na mě, jak teď vypadám. A přítelkyně dorazila a nese nějaký ty Big Shocky do zásoby. Díky za tu hoďku, tady my mizíme na Bonda. Jasný Honzo, měj se kámo, měj se. Mně chutná moc Sprite. Já mám rád všechny jako ty sladký pitička, ty vole. A nejvíc Fantu Šokátu, tu úplně miluju, ty vole. Ale prostě sladký pitička jako, já rád, no. Sladký pitička, ty si vždycky jako já velice rád dám. Tak kamarádi, a my zkusíme plout k tomu ostrovu, co je tady hnedka vedle, kde jsme ještě nebyli. Já se podívám, kde to přesně bylo, nebo označím si to. Na Hydru. Ty vole, Heil Hydra, to je kamarádi, ty vole, z Avengers. Tak, výtečně.
Teď mám na noc zmrzlinu. Ale já si jako taky zmrzliny dávám jako v noci. Když se ještě jako můžu. Sekera a dvojku jsem ještě neviděl. Jedničku jsem viděl, ta je samozřejmě velice dobrá, a dvojku ještě ne. Prej jako taky je good, ale už je trošku slabší než jednička. Karos, vyzkoušej Vario Labs Protein. Luxusní chuť, ale jinak. Oblíbený drink je Monster Juice. Nebo Classician zelený. Do prdele, kde kapluju, kurva. Do prdčic. A nemůžu během boje, já nemůžu utít z lodi během boje. Já se chci pěkně vzdát z baběle. Nebo opustit loď z baběle. Protože to nejde. Tyhle po mě jdou dvě lodě. Prdeli ale. Já chci z baběle utíct, proč to nejde? Energetiáky, že jsou dobrá vražda na zuby. To je jako, jo, jako je to kyselina, že? Cukry, kyselina, volám. Del Toro válí. Tak ona i věznice Del Toro byl brutálně, jako už co. I věznice jako byl Del Toro, volám. Sakra dobrý. Aha, dobrý, už jsme jim asi utekli, tak půjdeme tady do přístavu. Tak, zakotvíme. Ale ten protein Warrior Labs mi fakt nic neříká. Neměl jsem ho a vůbec nevím. Takže to určitě někdy dřív nebo později napravíme, kámo. Jinak ten Warrior Labs je normálně krakené. To je jako normálně nějaká značka proteinu, kterou koupím třeba na Fitness for You, jo? Nebo tak. 29.3. vychází Assassin's Creed 3. Prý bude vylepšený bojový systém. Hej, ta hra celkově, když jsem koukal na gameplay, jako má být hodně vylepšená. A jako je fakt, že já jsem trojku hrál ze všech dílů nejmín. Tak třeba mě to chytne a dohraju to úplně, no. Uvidíme. Ale nejdřív musím dopařit tady tohle, což ještě si myslím, že mi takových 20-30 hodin asi zabere. Si myslím. No minimálně 10 určitě, jako a to, abych to dohrál na platinovku, tak... Tak ty vole. Já nechápu, jak to ty vole mohl Lukáš dohrát, ty vole na platinovku tady, že za 2 týdny nebo za dlouho. To mi hlava nebere, ty vole. Tak jako denně hrál 10 hodin, kurva, nebo jak? Buď jak zbabilý rytíř, ten zvládne všechno. Myslíš u Indru ze Skalice, zbabilý rytíř? Na platinovku minimálně dalších 60 hodin počítej. A tolik zas ne, vole. Ty tam máš platinovku koupelnou, ne? Kolik ty jsi měl hodin nahráno, pamatuješ si to? Jo, venku chči jak z konve. Pamatuješ si koupelnový muži, kolik jsi měl... Nahranej hodin? Tak, a jo, tady je nějaký quest, ty vole. Ty vole, máte vy dva, ty vole, s Lukášem, jako ty koupelna. A Lukáš, ty vole, jako, kurva, kde berete tolik volného času, ty vole? Piče, mám teďka nějaký kolik, 54 hodin, 55 hodin. A to jsem jako úplně v prdeli, ty vole. A tady máme zničit ty síla. Jo, ty jsou tady vedle sebe, jo, tak tohle. Ne, tady je třetí. A kde je čtvrtý silo? Kurva! Kde je čtvrtý silo? Cca 115 hodin, 117, no, no, tak to odpovídá asi, no, chlapáci. Ty pičo, uteč, uteč! Dobrý. Tak, jedno silu by bylo. Pojď, druhý. Třetí, výtečně. Tak zas já hrál jen Assassin's Creed, ty to pořád střídáš, takže to není o tom, že bych hrál víc než ty, ale hraju prostě vždy jen jednu hru.
A Kraken ten protein objednal z Heuréky. Já se pak podívám, jestli je to na Fitness for You. Ale jako pokud je to nějaká známější značka, tak tam určitě bude. Tak to zkusím. Dám na tvé doporučení, kamaráde. A zkusím to. Hej, kde je to čtvrtý silo? Tam jsou nějaký další tři síla, ale to určitě není ono. Nebo jo? To je bordel. Vy amatéři marníte můj čas, tyvo, to je nějaká drsná mařka. Ta je tam sekíruje, dívejte se, tyvo. Ty vole! Někým dává sadu, borka. Zdravím tě, šoféry. I need professionals to practice with before the battle of 100 hands. Já jsem tvůj šampion. Your champion has arrived. Is that right? If you're serious, I am a sanctioned competitor. This battle. The battle of 100. Cvičit pičoviny, zabíjení je moje specialita, okay? Attitude, I'll give you that. But you can't simply power your way to victory in the battle of 100 hands. It takes preparation. Máš je všechny u sebe, jen si je přehlídnul. Fakt? Kurva. Let's say I want. Then fight me and prove you are a worth. You are. Pojďme bojovat. Come on. Do prdele. Ty vole, mařka je celkem drsná. Tady snažíš se vůbec. Děvko jedna. No tak tu nedá, vole. To je ubírám. To je ubírám hodně málo HPček. Ty vole, já jsem nechtíc. Tam zabil nějakýho borce. I play Pokémon Go every day. Ty vole, nesmrtelná děvka! Pojď. Jsme ubrali více jak polovinu. Známe Bořka, všechno spraví. Hoř. Jen pěkně hoř. Došlo střelivo, kurva, musím udělat rychle nový. Tuhle mám rád, moje oblíbená pichna, fuj. Když jsi měl schopnost ten štít sebere, dáš ho ju levou zadní. Tu schopnost si klidně můžu dát, že jo, to jako není problém. A teďka věc, kterou uděláme. Omlouvám se. Přepnout automatické, počkej, co? Vyrobit max, hovno! To je jako, že se mě budou automaticky vyrábět, nebo co? To mě díky. Ty vole! Je to, že mi zase ubrala tolik HPček. Jaká si Roxana, vole. Pojď! Pojď, pojď, prosím, už udoráš. Hej. Dá se mi? Ty vole, ale byla těžká jak svíňa. Prej, co já opíchal i tu obrovskou pirátku, to jde ty vole, to spíš ona opíchala tebe, ne? Carlos, používáš ty sluchátka, co byly u telefonu, nebo si je někde pohodil? Za kolik bys je prodal? Já vůbec nevím, jaká je jejich hodnota, kámo, víš co?
Kurva, co jsem teďka to? Kurva, co teďka mám dělat, nebo co? Prý nejsou špatný ty sluchátka, ale vůbec nevím, ještě jsem ani neměl na uších nic, no. Hele, proto je na tohle flexu, baví mě s tebou trávit čas. Ti vlci nejsou žádný problém, ti vlci jsou hrozba. These wolves were trained to be part of the battle of 100 hands, to attack and kill people. I see. On with the fuck, tam je hydra normálně nějaký ty vole tajný spolek. True champion. I knew it. Ready your bow. Já jsem si před měsícem rozehrál trilogii Tomb Raidera, dva díly už mám na platinu, teď hraju ten, prděle, ten poslední. Já jsem dohrál jedničku, ve dvojce jsem ve tři čtvrtině. Jo takhle, zabijí vlky u vraku lodě. A ta Maruška je nezabije, nebo co? Já. Ty vole, úplně miluju. Jak jsou ti... Do prdele! Co dělám, tak vole? Co dělám? Já jsem píču, jsem teďka všechny tři body úplně. Snažím se neumřít, ne, ty pizdo. Co dělám, tyhle? Se ptá tak tupě, vole. Dobře. Tak. Ale peťánku. To jsou vlci, neboj, to nezabijím čivavy, ale zabijím vlky. Mám to. Roxano. Připadá mi, že se všech 8 vlků zabil já. Minimálně mají cenu půlky Galaxy S10 Plus dle odborníků z Recon City. A do prdele. Co se Librex, kluci, nerozmysleli jste se na Vémolu. A kdy to vlastně Aleš je? Roxana chce, aby vlky zabíjel šípem. Jo, aha. Baví mě to. Hej, já s něm nechci jebat. Ježíš, co zase bude cvičení? Ke mně domů a do prdele! Doufám, že tam teda neskončí. 6. dubna? Už za chvilku. No uvidíme, kámo. Uvidíme. A uvidíme. Filip je amatér. A on má taky ten den fight, Filip? Now that we've saved the children of Hydria from Epa. You jest, but that was a real show. We do have the training. Ale Maxičku. Jsem tu kvůli tobě, přišel jsem cvičit. I want to finish this train. All business, eh, champion? Maybe after the... Ona chce fakt jebat. First one to the... I'm ready. You said race to the... Yes. Ale Maxičku. When I say go, the race. Závodíme na 3, 2, 1, kdo tam dřív doběhne. I thought you'd be faster. Kurva, kam přesně mám doběhnout? Ježíši Kriste, stůj s tím kriplem čtyřnohým. Kurva rychle. Hej, přece neprohrajem závod tady s nějakou. Přece neprohraju závod. Dobrý, pojď. Taková, mimochodem takovýhle glas byl i v tom, že? V Zaklínačovi. Dobrý, vyhrál jsem. Jakou legendární trofej za skeca, až si rychlý. Jsem rychlej ve všem.
when you're training so hard, you mean? Ano, je to tím výcvikem, samozřejmě. I can tell you're holding. Maybe. Ale Maxičku. I come up here to remind myself. A tak dívám, zase ta škaredá není. Tak pojedeju, nebo co? Ale Maxičku, no co ty bys chtěl? No co ty bys chtěl, kamaráde? Počkej, ojeli nebo ne? A, oni si povídají. He sounds like a real dick. Actually, he's one of the most genuine people. Ale Maxičku. That's Melos Island, right there. At the battle, we may have to fight each other. Ty budeš tak, kdo zemře. Takový romantik. Jestli se postavíme proti sobě, tak ty budeš tak, co zemře. Ne, nebluvme o tom. How's this for a moment? Ježíš, tak ju vojeď. Ty vole. Dobrý. Tak máme tady koitus. Myslíte, že jí ho narval do ucha? Ale Maxičku. No, já bych musel vstát, abych tě pustil, to se mi nechce. Tak doufám, že teďka Alexios. Ah, mě bolí prdel, ježíš. Let's not make this. I can't help thinking. You could skip the battle as easy as I can. You're right. Goodbye, Roxana. A jako je pěkná. Ve tváři. Ale Maxičku. No. Okej, okay. Tohle byl zajímavý questing, říkám. Tak, a teď dostaneš legendární trofej, kapavku. To je bůl. Legendární trofej, kapavka. Okej. Tak jo, kamarádi, jedeme už hodinu a 20 minut, takže to bude pro dnešek všechno. Legendární trofej, kapavka. To je kus chuje. No vidíš, Maxičku, že tady pojď rozloučit tady s lidma. Tak jo, díky moc, že jste koukali a my se uvidíme opět někdy brzo. Zítra je vlastně pátek, sobota, teda večer stream, nevím, jestli bude. V neděli bude kecací live stream s Péťou, jako vždycky. Teď jsem přijel, tak se omlouvám, Aleši, ale říkám, už jedeme hodinu a 20 minut. No a uvidíme, jaký tedy v neděli bude téma a jedno s druhým. Pokud jste teďka nebyli na YouTube, tak dneska vyšlo hodně zajímavý video. Tím dneska myslím 14. března, pokud někdo kouká z záznamu. 14. března totiž vyšlo video, kde mluvím o Filipovi Grznárovi, kdy tedy spolu máme spolupráci kde máme spolupráci již čtvrtým měsícem, takže si tam vykládám, jak to jde s tréninkem, s jídelníčkem, moje aktuální váha, klady, zápory, tyhle všechny věci. Hodně zajímavý video, mrkněte se na něj, koho to zajímá samozřejmě. No a to je vše. Mějte se, kamarádi, a zase příště. Ahoj, čau. Kurva, kde se to vypíná? Jen bordel.